2. Přesně tak. První 2 je to velmi jednoduché. První 2 berou všechno. Zbytek může jít Čelíkovi na pestu. Ano, skočí třetí a čtvrtý může jít Čelíkovi anebo domů. A nebo na tribunou. Diváci, jste připraveni, můžeme odstartovat Red Bull Crash Ice. 64 závodníků po prvním kole zbyde 32. Tak tady ještě jednou. Artur Bělejnen 78, Ladislav Majkus 27, Marcel Minaří číslo 3, Ondráček 111. První skočáma a to je jestli se nepletu, tak podle předpokladu je první Fin, který kontroluje situaci naprosto v klidu pod pražskou bránou, poslední skok a klidný dojezd do cíle. Je to tak, na prvním místě Artur Bělejnen z Finska a druhý je to Jirdý, ale druhý je Čech, protože už tam je jenom 3 Češi, takže to nakonec vyšlo. Říká si vejš daleko, tě bolí něco? Tak, jsme připraveni na druhou jízdu. Druhá jízda. Číslo 2, Michal Čermák ze Slovenska. Číslo 20, Juraj Juřík, číslo 8, Karel Marsa a číslo 64, Jasper Felder. Jasper Felder, a Filip Brasile na prvním místě. Jasper Felder, silná závodu, Red Bull Crash Ice, už jsme o něm mluvili, pětinásobný vítěz. I on si kontroluje pozici, průje s pražskou bránou. Jasper Felder se podívá do dalších bojů. Ano, Jasper Felder, švédský reprezentant ze Stockholmu, legenda Red Bull Crash Ice a společně s ním i Juraj Juřík. Mimochodem, Jasper Felder je velmi dobrý i ve hře, která se jmenuje Bandy, což je míčový sport hraný na velké ledové ploše. V roce 2002 se Jasper Felder mimochodem stal také mistrem světa v inline hokeji v Německu, takže cokoliv je aspoň trošku spojený s ledem, alebo aspoň teda s hokejem, i když to je třeba jenom inline hokej, tak prostě Jasperovi tohleto jde. Je před námi třetí jízda, třetí rozjížďka, která právě odstartovala. Švýcar Reto Schmidt, 60, Jan Lemer, 109 Čech a další dva Češi, Jaroslav Jelinek a Jan Šířský. Ale tam se měli dva výrobce. Ještě velký souboj o druhé a třetí místo. Samozřejmě, že je povoleno během jízdy v klidu, tleskat, křičet, máme to povolené.